úplně s minimální kamerou. Nechci na sebe svítit, protože mě nějak bolely v oči už dva dny. Možná. To je taky tím, jak hrajou do noci, ale světlo nějaký ostřejší by mě asi moc nepomohlo. Proto bude víceméně mít jen obrys mojí kamery, mýho obličeje. No. Stejně určitě nechodíte kvůli mě, ale kvůli pokecu tady všeobecně. Takže snad vám to dneska nebude vadit. Já aspoň nebudu tak rušit v obraze. A po dlouhé době se podíváme do Marvelu. Stejně ho hraju mimo streamově, tak jsem si řekl, že to pustím zrovna stream, ať můžete získat i nějaký ty bodíky. Věrnostní body. Třeba i něco si tím pádem získat, vylosovat. Nebo si zahrajeme kuličky, když si dáte tu správnou odměnu. Tak. Jak operace jsou tak nějak nový. Kdo teda to dlouho nezapnul, už kvůli tomu, že to ztratilo takovou tu popularitu tahle hra. Jako musím říct... Dobrý. Posledně nebo mě škrtel jeden větrák, tak musím občas poslouchat. Musím říct, že ty multiplayerové mise jsou strašně repetitivní. Ale jako příběhové mise jsou docela stále dobrý. Jinak... Tady to je základní děj, tady to je první taková přidaná část do příběhu. Tady je druhá část do příběhu. Oh no, já jsem přeskočil. Kruci, já přeskočil jeden děj. Já jsem si říkal, že tam něco mě nesedí, že tam něco nevychází. A že najednou jsou tam, kde jsou. No. Jsem chtěl právě tohleto a omylem jsem to nějakým způsobem asi přeskočil. No celé jako zajímavý děje, no. I když. Dalo by se říct, že asi nejdůležitější je první a poslední mise. Sice jako v Acta X, prostě první a poslední díl v té sérii. Jinak mezi kusy jsou v uvozovkách tak nějak o ničem. Jo, musíte zničit tamhleto, tamhle získat nějaký data, tamhle, abyste něco udělali, abyste zjistili něco, proč ta společnost to dělá tam a tam. No a pak vlastně ve finále máte jenom proč a důsledek toho. No, takže já nevím, jestli pokračovat v Wakandu. A pak si teda potom doplnit ten mezikus. No, dozvíte se jakoby ten závěr toho příběhu. Koukám, že civilní válka a endgame jsou jen kostýmy. Jsem myslel, že udělají taky nějaký příběhovky. Ale asi ne, no. Nevím teda, jak vy to vidíte. Protože... Zrovna Marvel Avengers Prime má problémy, co se týče streamu. Takže nevím teda, co budu muset udělat. Dynamický, to nechám. Vypnu to. Ani nevím, jak jsem to tenkrát pařil, na jaký detaily. Yes. Před nastavení dáme teda vysoký, tím pádem ulehčíme trošku počítači. Ale u mě se to necuká, jo? Cuká se to spíš na streamu, jak to tak nějak vypadá. A jestli opět komp něco v pozadí nedělá, no to jen tak neuvidím. Tady to vypadá, že nic ve Steamu. Tady to teda zavřem, tady to zavřem. Tady to zavřem, tím pádem bychom měli ulehčit. Teď to bude cukává. No, nakonec nebudu to moc ani streamovat.
30 snímků tady je, to by mělo zvládnout. Tak zkusíme to dát ještě na míň. Ale říkám, ve hře jako to nedělá nic hroznýho. Ale na streamu ano. Takový lehký latence tam vidím, nevím tady, jak vy to vidíte. Jestli by to bylo koukatelný, tak bych to nechal. Ale to by mělo zvládnout, proč by to nemělo? Tak, zkusíme ještě to vypnout a znova zapnout. Ale to je neuvěřitelný. Proč s tím OBS má problém? Jinak díky všem, co dáváte follow nebo suby, či podobně odběry, i když nestreamuju. Bohužel prostě málo času a nechce se mě to zapínat kvůli hodině anebo hodně pozdě večer. Když nevím pak, jak dlouho budu hrát nebo něco. Tak. Jestli mě to naštve, tak budeme hrát na streamu něco jiného. Tak uvidíme. Ale musím říct, že mě tak ty příběhy, ty přidaný příběhy nějak nebaví. Dělí si příběhy. Není na ten hlavní příběh a tady to už je takový. Já nevím, že to tak nebaví. No, vypadá to líp. Občas to asi pocukne, ale uvidíme, no. Třeba to ještě zprovozní se. No, takhle to vypadá, že by to mohlo být koukatelný. Ale nevím, jak to vidíte vy na tom streamu. Opravdu nemůžu pokračovat hned v misi, mě nebaví tady ty mizi. Mizi etapový. Repetitivní. Válka. No. Já chci pokračovat hlavní příběhový misi. Nedělá tady ty repetitivní. Vždycky uděláte misi, pak máte udělat nějakou misi na styl. Znič nějakou základnu nebo získej data. A pak zase můžete pokračovat v misi. Nejhorší je, že prostě musíte jen pozvat, nikoho to nenajde. A čau Kajaku, celkem to jde jak ty. Na chvilku jsem to aspoň zapnul, nevím teda jak moc se to bude trhat tady ta hra na streamu, protože je hrozná. Ale někomu se to rozeběhlo až po nějakých pár minutách. Já vím, mám jenom obrysově. Nejradši bych ji mohl vypnout jako teoreticky, jo. A chtěl jsem, abyste viděli, že aspoň někde tam sedě. Jako! Hrozná na streamu, jo? Příběh ještě ujde, ale ty vedlejší multiplayerové mise jsou fakt repetitivní. Jednu z nich mám teď taky. Příběh je ideálně v partě, jinak fakt to tak nebaví. Ale jako zabaví to. Nevím teda, jak moc vám to trhá na streamu. Nejhorší je jí prostě streamovat. Ale vypadá to,
No, ty multiplayerové části jsou hrozně repetitivní. Příběhový ještě v týmu jsou zábavný. A hlavní děj je docela dobrý. Ty přidaný příběhy, co udělali, tak ty jsou asi nejlepší v prvním a posledním. No, jenže s tím asi nic moc neudělám. S tím lehkým trháním. Ještě zkusím vypnout tohleto. Někdy naopak je lepší v některých hrách to mít zaplít, tady ty různé efekty, než to vypínat. Známe třeba u Apexu. Jako když dám všechno na minimální, tak se mi moc nelíbí. Tak zkusíme vypnout tady ty. Člověk si to krásně užívá, když to má soul. A uvidíme. Když to člověk nestreamuje, tak si užívá tu kvalitu obrazu a všeho. Nevím, proč ty hry jako nejsou optimalizované s OBSkem. Co jinak, jako jak se vede? Diskusí Star Citizen. 17.2. je opět možnost si zahrát free. A s kolegou, no jestli teda Eevee půjde, tak bychom chtěli hrát event, který tam bude, což je PvEčkový. Tak to fajn. To je dobře, že se vede dobře. No, takže by tam mohla být i nějaká akcička, no, společná a hledání vraků, kde jsou údajně i nějaký pucle. Nějaký, jako, že musíš dělat pro ty určitý lidi tam nějaký úkol. Sám ani nevím, co to obnáší. Takže od třetího bych to chtěl víc hrát, no, Star Citizen. Jinak je to trošku lepší, nebo je to aspoň koukatelný. Protože více mě to ladit už nějak nechce. No já nevím, mně připadá ten Panther nějaký slabý. To s Black Widow nebo Iron Manem se mě hrálo úplně jinak. Jinak, kdybyste to někdo jako měl, můžeme si dát. Aha, no. Tak to je divný, no. Ta hra prostě si dělá, co chce. Já to pomalu dělám všechno na nejnižší detaily a stejně se to pocukává. To se ti nelíbí, Marvel Avenger. Já se nedivím. Jako příběhové říkám, že je ještě dobrá. Ale ten mulťák není vychytaný. Ten je takový divný. Jasný, no. No. Jo, chápu. Ale jako pokud máte rádi Avengery a to, tak jako fakt si třeba si to kupte. Ale hrajte to v partě lidi. I když hlavní příběh teda moc si v partě nezahrajete, protože tam se často střídá single s mlučákem. Do určitý doby pak už tak nějak to jde v kopu. Ale přídavky už myslím jdou všechny a celý v kooperativu. S tím, že musíte dělat ty vedlišáky, jako je tohle. Jo, takhle. Ten jsou Star Citizen. Ten by tě bavil. Byl by fajn, kdyby třeba si to pořídil toho 17.2. To bychom měli případně dostat armor zdarma. Tak aspoň můžeš to zkusit nainstalovat, no a zalítat s náma potom na ten event. Třeba ti to přesvědčí a třeba ne. Ale pár updateů a úprav hry bylo za tu dobu. Takže se docela pozměnila ta hra, co se týče hratelnosti. Je to víc takový MMOčko už. Ok, to ještě uvidíme, kdy přesně. Ale 17.2. je právě
ten free možnost, ale kdybys to koupil třeba 3., tak má být ten Xeno event, což je PvE event. Ale nevím, co bude, až bude ten free možnost. No tak to nebylo tak těžký, tady ten úkol zrovna. To jsou tam horší. Jo, tak říkám no, 3.2. začíná PvE event. Což znamená vstoupit do lodě a bitkovat se ve vesmíru na určitý pozici. Dá se tam docela slušně vydělat. A bojuje se tam docela dobře, ale nevýhoda je, že tam bývají často dropy. FPS dropy kvůli tomu, že nestíhají server. Ok, tak to by šlo. Tam, tady ty eventy, myslím, jsou každou chvíli. Na každém serveru, když stihneš se jakoby registrovat, tak se můžeš účastnit. Nesmíš přijít pozdě. Takže když to skončí na jednou, můžeš se připojit na druhé a tam pokračovat. Takže jako od 3.2. bude určitě aspoň nějaký ten úkol nebo to. A potom mimo eventově třeba lze prozkoumávat vraky, které tam přidali. Údajně to jsou mise, kde máš plnit určitý úkoly. To už si myslím by mohlo být zajímavý. Takže, chtěl jsem příběh. Příběh o misi. Nebo to už skončilo? Já měl za to, že ještě nějaká mise má být. Takže tady trošku spoiler. Skončilo to tak, že vyřadili jejich hlavní síť, kterou se snažili obnovit nějakým způsobem kvůli jednomu padouchovi z AIMu. A jako žádný pokračování už není. Tak zkusíme tohle, no. Počkej. Hej, co je tady to? Přesun na základnu. Levárna. Tady se vyznat v těch úkolech, co je co. To je taky pofiderní. Oni nemůžou mít seznam příběhových úkolů a vedlejších úkolů. Ne. Oni to musí všechno naházet na mapu a nějak si prostě vybírají. A čti si popis, co vlastně děláš za misi. Security synthoids to contend with, we expect the Avengers should be able to easily prevail. Take out any AIM forces you encounter. No jasný, o nic jiného nikdy nejde, než sejmout roboty. A vojáky jich. Head for the location on your HUD. Jediný plus je, že každá postava má trošku jinou hratelnost. Že musíte vědět, jak s dotyčnou zacházet. Ale stejně pořád je to jenom taková bitka. Někdy až jako přehnaná. Sejmete nějaký cíle a najednou se tam objeví zase úplně další cíle. Ještě, jako vydržel, jo. Ale aspoň boti vynáhradí většinu hráčů. I když jako ty priority některý by mohli pomáhat, protože v jednom některý ty body zabírat je docela oprus. Když musíte na bod A ubránit ho, běžet na bod B, ten ubránit, na C, a pak tam běhají zase další boti a musíte je vyhazovat a
odstřelovat, aby to neobsadili. Tak v jednom je to spíš otrava než zábava. Jako kdo má rád příběhovky, solo převážně, tak jako na tu dobu nějakou. Vám to bude stačit. Říkám, nejlepší je základní příběh. Zbytek už je nějak takový, aby se neřeklo. Mně přijde teda. Tady jako v pozadí. Šipku. A tady to je špatná bedna. Jel nějaký. Tady není. Není. Jinak, jestli jsem jel správně tentokrát, tak by to měl být příběh, trošku spoiler, který pokračuje v tom, že... OK. Šel pomoct AIMu zastavit budoucí hrozbu mimozemskou. Přes bránu, kde se cestuje v čase a kde vlastně oni vymýšlí, jak je zastavit v budoucnosti a posílají to zpětně do minulosti, aby jsme se na to včas připravili. Aspoň takhle jsem ten příběh tam pochopil. Trošku jsem nepochopil tu Wakandu, proč vlastně útočili tam. Potom ty aimisti, ale to by mělo být po tom příběhu nějakým. Omylem jsem to přeskočil. Ale ve finále, co tam udělali, je, že mi vyřadili síť. A chtěli získat ten materiál. Jak ono to bylo? Vibranium? Nebo tak nějak. Chtěli ukrást. Což se jim až tak nepodařilo v takový míře, jaký to chtěli, no. To jsou tak nějak příběhy těch DLC. Nevím teda tady ten, co jsem údajně měl spustit. Když zase mě to dělo spíš vedlejší, mám pocit. Tak tady by to mělo být nějaký ty budoucnosti asi. Uvidíme. Doufám, že teda to aspoň tak nějak jde. Black Widow, je to docela fajn, že to je víceméně střílečka než bojovka. Ale dá se taky na blízku bojovat. Aspoň tě tak. Já nevím už, jak bych to musel poladit, aby to šlo úplně plynule. Říkám, jsem to zkoušel i na minimální detaily a stejně to lehce podsukává. Ale procák nevypadá, že by to nějak jako žralo, že... Je to je opravdu chyba OBSka. Ještě se podívám. Tady to zaplý není, tak to by mělo jet. Jednomu se to normálně rozjelo pár minut poté, co to ladil. Tak. To je zajímavý. Jo, ještě bych mohl zkusit ten. Jako, zkoušel jsem ve Sins, ten jsem myslím vypnul. Původně jsem ho měl za play. Ale ještě tu plochu, no, bych mohl ještě zkusit pár režimech. Ale to myslím, že u toho kolegy se to zkoušel, nebo streamuje to. By to mělo být full screen.
Bez toho. Bez okraju, jo, zkusíme. Jestli to bude lepší. No. Nevím. Jestli aspoň trošku. Likariér, základna. Tak co pak tam bude? Teď to načítá, takže se to bude cukat, tak či tak. Ale ty delece, nevím, jestli mají ideální optimalizaci. Ale v solu jako běželi dobře bez streamu. Tak to je, cestuj. Ten helikariér se mně docela tady líbí. Jo, tak to pokračuje na ten původní příběh, co jsem hrál s tou budoucností. No nevím, máte v RPT vlastně. No jo, no spíš ta, kterou cvičí, bych řekl, než přímo paní. Já nevím ten vztah, jak tady je, ale v seriálu ji jenom cvičil. Tady to je ta brána časová. Whatever she's sending through time is, yes. And if we don't stop them, the storms will eventually tear reality apart. We're gonna go get Clint out of the wrong timeline, cut Monica off from her future self. That would stop the storms, right? That's still messing with time. That might work. Jsou vrátili čase, aby to přerušili. Přes tu jejich bránu, ale nebylo to tak, jak si představovali. Super voják z budoucnosti. Budoucnost. Kdo viděl X-meny, tak zná tady ty potvory. Jo. Kombinace všech hrdinů. Ale byl to robot. Myslím teda. No, tady skloboval. Future. I thought we got rid of those tachyon storms. Now they following us. No, tady ty příběhy ještě tak nějak jdou. Byla ta loď. To je jako obyčejná reakce na tu loď v ty bouři. To je jako je haluška nebo co? Aha, on jich je asi víc. Tady jsem viděl taky nějakou loď. Jo, určitě je vidíš nějak ty. Já je vidím taky. Určitě to jsou jenom stíny. Můžem tomu věřit. Jinak mají docela pěkný helikariér. Tady v tom. Co ty řekneš na to, no?
something snappy, like, I don't know, Team Iron Man. Ten je pořád egoistický. Že kdo po něm? Já jsem Iron Man. Team Iron Man. Můj oblek je super. Co ty tedy? Nic? To ani snad v těch filmech nebyl tak egoistický jak tady. Kde jsou ještě delší hrdinové? Podíváme se do hangáru. A děkuji, děkuji za hosta. Tohle mě začalo. Jsem to ještě nezměnil. Při hororový hře je to něco, když mě dá někdo host nebo raid. A nebudu nic kupovat, stačí, jak to je. Jinak tady ty jsou kvintity. Transportní stíhačky. Hop. Tady to je hangár. Takový skladiště. A ještě tady někdo je? Nebo není? Chtěl jsem zkusit se pokecat. Co pak máme tady? Někdo v base? Co ty tady děláš? Tak, jdem asi na misi. Tady je jinak tréninkový centrum. Toto je technik. Letická loď v oblacích. Ale takhle mě přijde menší teda. I když z oken vypadá zase mohutně, no. Tak jo. Jo, tady je tuning. Hlavní stůl je až dál. Jinak s Iron Manem se dá aspoň lehce lítat. Mezích kol. Tak, co dál? Rozkajka. No ale... Kde zase mám najít tu misi jako? Výzva, nízká úroveň, výzva, výsledek kontrolní kvantové počítače, útěk. Tak by, že jako na tady to bych měl se nějakým způsobem vycvičit, ale nechci to doufám po mně, abych dělal desítku různých misí, abych se vyexpil. Nic neodpovídá na misi. Mám rád tady ten výběr, to je takový divný. To jsme dali, takže... Že by tady? Eliminační výsledek, výzva. Tak zkusíme nějakou, no, nějakou misi zase. A snad mě to potom dělá tu hlavní misi. Nikdy jste tam nečetli, ne? Příběhová mise. Nejhorší je, že když kliknete si příběh, tak vlastně nemůžete vytvářet veřejnou hru. Když dáte zase multiplayerový, tam v menu, tak zase vám to nenabídne příběh. Škoda. Škoda, že jsi nekoukal, ale myslím, že tam vůbec nikde nepsali. Jaký ten příběh. Ale to nějak hodím. Ne, sakra, chtěl jsem jenom ten řádek, malý moment.
by tam zbytečně nepřekážel. Tak, Iron Man. If you can gain control of AIM's network temporarily, I can infiltrate their security system. Head for the terminal so I can get you inside the lab. Jo, nech mě. Neměl šanci. Jestli. Já mu nám dál, no. Tak, a jdem dál. Iron Man většinou nelítá, teda lítá, nechodí. No to jsou zrovna tyhle ty vůzle. To je snad nejhorší úkol. AIM will attempt to initiate a shutdown protocol if they gain access to the terminal. You cannot let them. Jak jsem říkal, v jednom je tady to fakt potrvá. Obsadíte? Mezi tím sem chodí roboti. Musíte přelítnout k dalšímu. Ten zase obsadit. Mezi tím hrozí, že zase přijde tam nahoru. Tak, obsadit všechny tři ideálně a teď je nějakým způsobem udržet. Za Jaromenem by to mohlo být ještě snadný. Au. No, možná to zakřiknu. Ech, to stanoviště. Tak, vyřadíme pár robotů. Ech, to bejt. Nech to bejt. Jen si vemte, když ta vaše postava nelítá, musíte všude skákat a bojovat. Tak, to seš spojenec, ty tady toho, jdeš. Jau, no bezva. Jau. Potřebuji oživit. No pěkně, dva body už obsazuju zase. Jo. Jo, to už jsem obsadil. No, to bylo rychlý. Nějaký snadný najednou. Jinak, jak se máte lidi? Jak si užíváte sobotu? Co máte v plánu? Co budete vařit? Co jste vařili? Není můžete psát, mezi tím. Several terabytes of vital AIM intel. Jinak. SO? Jo, to tady jo. Guilty. A baví vás to, jo? Já to možná mám taky. Nic z toho. Ale nějak mě to nechytlo tenkrát. Tak co, dá to příběh? Nedá to příběh? Nebo jsem měl něco na tom helikariéru udělat. Jo no, to asi jo. Počkej, tady mám nějaký úkol? Jo, mám. Počkej, teď jsem něco viděl. Tady to tečka. Aha, tak já mám tady úkol. Proto mě to hází pořád sem. Zkusíme vzít tu rovou kladivo, schválně. One of these days,
jednoho dne. Aby jsi nesměl být tak egoistický, aby se zvedl. Ale kapitán má na to možnost. Já to věřím. Tak ono většina her v partě se hraje úplně jinak. Jo, on tady leží, chudák. Tak tady to jsem měl udělat. Tak to jsem šel zbytečně nám tu misi. Ale je nějaký fáze jako. Jako play z budoucnosti. A, takže budeme bojovat v jeho myšlenkách. Jo, snech. Stejně radši bych bral víc podle filmu. To by člověk se víc jako s tím propojil než takhle. Když to jsou příběhy úplně z komiksu nebo odkud to vůbec vzali. No právě. Člověk je na ty příběhy tak nějak zvyklý, na ty herce a všechno. A víc by se s tím propojil. Vy jste mohli říct, tamhle jsem bojoval. V tomhletom filmu to znám. A teď si to konečně zkusím na vlastní kůži. Hlavně, že jsem přidal nějak obleky z těch filmů, ale příběhy ne. Jo, on se nějak v budoucnu... On se nějak ztratil Fury. V budoucnosti nebo všeobecně snad i v naší době nevědí, kde pořádně je. Jo, doufám, že jednou nedopadne svět takhle. To by bylo teda hodně velká bída. Zase na druhou stranu, člověk by žil úplně jinak. Pokud by uvedil. Jak to sakra dlouho teda tady byl. Měl si vzít respirátor. Vyzva, už i tady respirátory. To je spíš kyslíkovou masku, ne? Nebo něco? Respirátor by ti asi uškodil, když tady běháš. By se zadechával víc, než by se zadechal. Auto a klimatizace, to věřím. Někde něco? Jinak vím, že tamhle mám kompas, jo? Ale jsem víceméně průzkumník. Co je tady vůbec? Džůry. Takhle by vypadal svět po jaderný válce. Nechci to zažít. I když už teď se straší tím, jak na Ukrajině má být válka, nebo boj. Ale za žádnou cenu nechtějí celosvětově to roztáhat. Aspoň co jsem slyšel, tomu se chtějí vyhnout. Jinak prej čtvrtá světová by byla boj s klackama. Dobrá díra. Tak se podíváme sem. Sorry za ty cuky, prostě mě se nepodařilo vychytat hru úplně. Kdo přišel třeba teď, to prv.
Mám prostě tahle hra problém s OBSkem. Zajímavý, co pak tady bylo. Ale AIM znak. Ty mají takový... Jakoby kruh. Oh, šestý uhelník. Tak, pak seš, Fury. A dáme tě, nepak seš. Díře asi nejseš, co? A, 10, 13, 10, 8, 7, 6, 5. A, tady. Ale jenom robot. Někdo si mě někam vede. Kam to asi bude? Sem ne, takže tam. Do těch trosek. Tančík. Od někud nedaleko. Tak kde pak to bude? No, bedinka. Tak trošku si ho vytuníme, tak asi nevytuníme. Všechno mám tak nějak na možných nejlepších. Až tady na luk. Tady to taky moc oslabuje, tady to taky. Takže nic extra. A tady to mě dalo teď na tady tu misi. Ale jinak jako můžeš si ho lehce tunit. No tunit ani ne tak vzhledově jako jen tím vybavením. Jinak kostým jako lze, když si zakoupíš jeho přímý vzhled. Tak tam máš takový balíčky za ty jejich jakoby ceny. Za ty herní odměny a to. Tady jsou nějaký balíčky, které ti můžou odemknout nějaký ty bonusy, ale hlavní kostýmy se většinou kupujou. Nebo musíš splnit nějakou výzvu, abys něco měl. Jediný, co hlavně můžeš, je si dávat nějaký ty cíle, schopnosti a vybavení. Tak, co pak ještě tady uděláme? Lehký útok, let. Cože? Z vrchu? Jo, to by mohlo být dobrý. A cíle naraz. Nahoru dolů. Statický cíl. Perfektní natažení. Tak zkusíme i tohle. Tak. No, oni jsou jen podobný. Tady prostě nenajdeš doslova stejný postavy. Ale jsou asi inspirovaný těma hercema, protože některý mají hodně blízko k těm originálům, co známe. Ale nedá se říct, že by to byli oni. A staršího hokeje jsem snad ještě neviděl. Ani filmovýho. Na kde seš? Jo, tady je delší robot. Perfectly.
Není úplně tak v cajku, jak to radil. Ale je v několika robotech, tak snad nějaký bude použitelný. Nějaká umělá inteligence. Co to? No tak tu jste teda to ukázali, to jsem čekal z vejšky, že to zaberete. A ne, že do pozorné kameru mimo a nevidím pomalu nic. A co to bylo? AC? Že by A... A nějak 130. OK, Koko, díky, že jsi tu byl, díky za pokec a užij si oslavu. A je zajímavý, že každý druhý chodí na nějaký oslavy a mě pořád nikde nepozval. A já dělám si srandu. Že by se ani nikam stejně nechtělo. Tak si to užijte. Šup. Že by jsem? Jo, vypadá to, že jo. Hopla, hopla. Hopla. Jinak se opět slevejí na Steamu, takže pokud jste někdo něco chtěl, tak se zkuste podívat. Tady je to ve slevě. Pořád je lepší ve slevě koupit, než za plenu. I kdybyste třeba hned to, tu dotyčnou hru nehráli. Robo zombies. Jako vážně? Vážně. Jsem nečekal, že bude mít auto navádění na cíl. Ale to má snad jen tady ta postava. Tak známý z filmu, že je extrémně přesný při střílení šípu. Kruci. Dobrý šíp. Co? Ještě? Jo, to je tady ten... Adapvojt, ten je otravnej. Ten umí se přizpůsobovat. Něco jako jsou v X-Penech. Jako, pojď. Na blízko. Ne. Jo, ty jsi nějaký silený. Čau. No tak. Život. Dělej. No tak. Nejde ani skákat pořádně. Jo, moje slova. Otravný roboti, fakt jo. Už je to otravný, když všude jsou roboti. I v tyhle ty budoucnosti jsou prostě roboti. Tam nebo tady. To je nic. A koukám, že v některých momentech se vám to cuká víc a některých to je ještě koukatelný. Ale fakt nevím, co snížit. Že to nějak vydržte a v ukázkách to aspoň tak nějak funguje.
Stejně asi většina z vás měla jen na pozadí, takže nemusím to ani tak nějak ladit. Ne, zase tady ten. Jo. Au. Nemám žádnou schopnost, nemám nic. Au. Bezva, ani mě nenechal odskočit. Tak tam zkusím najít a zkusím jít i nám. Tak sem ne. Tak sem. Tady je nějaká bedinka. Dobrý, že těm postavám se nic nestane, když skočíte z výšky. Nezažil jsem snad postavu, který by tu ublížilo. Jako lučičníky mám rád v každý hře, ne, že ne. Ale někde jsou opravdu nepoužitelný. Tak co pak máme zase? Může by nějaké vybavení na luk. Opět lepší, ale ne o moc. Tady je aspoň lepší trošku meč. Tady šípy moc lepší nemáme teda. A jest tu taky ne. Nevím, jestli dá tomu specializaci, což by mohlo být lepší možná. Když ten šíp bude aspoň něco dělat. Tady nic. To mě neříkej, že tady to všechno si prožil, než se dostal zpátky. Nebo je nějak propojený s alternativní verzí budoucnosti, nebo... Co má být jako tady ten příběh v budoucnu? Jako vím, že tam šel nějak pomoct Aimu, ale... Dále nevím. Něco s Minkovou. Hledání Furyho tam byla taky. Ale tak jak se vrátil, nevypadal tak staře. Že by to fakt bylo tudy někam? Kdy tady to nikam nejde? Nesmí zůstat na jednom místě dlouho. Ale jako kam dál? Tady to přece někam nejde. Tady to už dál nevede. Tady západny nikam jít nejde. Takže by ještě byl průchod někde jinde? Jo, proč nemůžu udělat hru, kde stačí nepříteli jedna rána a dost? Čau kabale. Sorry za lehký cukání streamu. Bohužel nekontabilita hry úplně s OBSkem. A na to, že to hraju jen jednou na streamu, protože bych tu hru hrál stejně v solo, tak...
Tak se mě to nějak nechce úplně řešit detailně. Co jinak, Kabele, jak se těšíš do Star Citizenu na ten event, až bude? Který má začít 3. Ale co to má za samurajský meč, že může sekat roboty? A nestupí se mu. Takový meč chci taky. Yeah, sakra. Já to věřím, já taky docela. Aspoň o důvod víc zapínat Star Citizen. A hlavně si tam člověk vydělá aspoň nějaký prachy. Jinak jde dneska bez kamery, protože už 2 dny mě bolí hlava. Jako lehce a nechci si to zhoršit proti světlem. Proto bez světla a kamery. Takže proto mě dneska nějak pořádně nevidíte. A... to jsou tady ty... Jak oni se jmenovali tady ty roboti? Oni měli taky nějaký svoje jméno v těch X-menech. Tak, doufám, že to dá. Se nějak dohodneme na ten Star Citizen. Že třeba i uděláme nějaký ten tým při tom eventu. Ať je trošku zábava. Ne. Jo, těch tady je. Dobrý, tu jsou výbušní roboti, ty červený. Aha, jo, ten byl dobrý, to mě bavil. Mad Max. Taky jsem docela dlouho tam jezdil. Ale když uděláš takový ty hlavní příběhy, tak už není taková chuť jezdit tam dál v ty pustině. Jako zase tady ten nusák, který se umí přizpůsobovat. Nebo ne, to není on, to je útočný jenom. Jo, ale byl to nějaký druh. To adaptoida. Androida. Takže budeš brázdit pustiny. Jo, tak to jo. No. Hodně proskomávat, málo příběhu. Já jsem právě něco podobného měl chvíli v Horizon. Zero Dawn. Tam jsem docela v té oblasti se snažil proskomávat, ale pak jsem slyšel, že tam má to plus new game. Tak jsem tak nějak to přestal proskomávat a dokončil jsem příběh a když jsem to hrál po druhý, tak už se mě vůbec nic nechtělo jenom dohrát hru. Člověk, jak zná ty vedlejšáky, tak už to tak nebaví. Ale k mě opravdu. Signál je silnější, jo. Jo, co to je? Nějaká spadlá loď. Co jinak, Kabele, budeš zítra streamovat? Já bych se zase přišel podívat. One, we
Za prvé divné, za druhé to je vše. Bohužel ti nic jiného nezbyde, než se bavit s kamením. Já jsem děkal, že tam nakouste něco. Vážně? Jste nic lepšího nevymysleli, jak sdělit zprávu, než jako ve Star Wars stylu? A zítra konečně. To jsem právě uvažoval, že bych šel taky na ty vrahy se podívat. Ale nevím, kde získat nějaký informace, kde se nacházejí. Nebo jste to už někam dali, nebo něco, nějaký souřadnice. Když jsem slyšel teda, že to je nějaký druh misí, takže stačí aktivovat správný styl mise. Hero, nazdar. No, nemám nic proti Star Warsům, ale že to bylo na styl Star Wars sdělení ty zprávy. Holograficky. A ty jsi nějaký fanda Star Wars? Jako zarytý fanda? Tak jako asi kdo by neznal o Star Warsy, ale i tak. Jo, hele, tady to používali pro cestování v čase. To napojili právě na tu bránu. Takovýhle kamínky. Tak jste si to před chvilkou viděl, tak to bylo, jak si předávali ty zprávy holograficky. I ten styl, pokud někdo přežil, hej, udělejte to a to. Hele, to je ta základna, ne? Aha. Škoda, Hero. Zase jsem jen tichej. Ale dík, že jsi aspoň napsal. A přišel se podívat. Klíč budoucnosti spočívá v minulosti. Tak to by se dalo pochopit, ne? Měli bychom se dívat na historii, na minulost lidstva a poučit se z ní. Aha, tak ty máš návštěvu, doufám, že aspoň nějakou příjemnou návštěvu. Jak si toho Hero užijí. A já si skočím na malou, jo, takže za chvilku jsem zpět. Tak, za chvilku budem pokračovat.
Tak. Ok, ok, tak uvidíš, no. Je, yeah, sakra. Nehrá, jo, to mám plochu, jo. To ani nevím, že nemám plochu. To je. No tak, co je OBSko? No tak, no hurá. Uklízeči, co mám tady dělat, nevíš? Zjistí, jak získat energii pro časový most? To je jako vážně? Jak to mám opravit, když těch krystalů je tady rozbitých až? Ale může přeci fungovat. No, a co dál? Teď to zapnem. Co to sakra bylo? To byla nějaká loď, ne? Zajímavý, že to funguje. Předtím jsem musel získávat takových těch šutříků, který to napájí. A teď jako to funguje na pár z nich, jo? Vrátím se do přítomnosti. Spent a lot of time keeping you stable. Hello, that nerd. You know, I had the weirdest dream. Clint? Katie, hey. Ow! I think the docs would approve. I'm gone for 1 minute and you decide. Ona je jako dcera, ne? Ona není jako žena. To byla agentka. Jo, žena. Co mi v seriálu si ji přivlastnil. Fakt ne, jo, Kamala. Radši DC. Nebo jako jen hru, myslíš? Ani filmy, jo? Aha, tak to jsi jeden z málo. Mě teda filmy a seriály baví docela dost, na rozdíl od DCčka, no. DCčku totiž každý herec hraje nějakou tu postavu a v každém seriálu a filmu je jiná, jiný herec stejný postavy. Takže si s tím aspoň u Marvelu to, že většinou to hrajou stejný herci. Většinou, no. Od nějakého roku. A příběhově je to takový zajímavý. Některý teda šťůroj až do naší reality. Že bychom mohli se i nad určitýma věcma zamyslet. Takový narážky jsou skoro všude v každém filmu.
A jinak, co tě baví za filmy, nebo jaký témata? Jo, je pravda, že nejlepší asi týmový film byl ještě tak Avengers. Ty jedničky. Ostatní už byly takový zbytečně přebojovaný. Moc těch potvor a všeho, proti čemu tam stáli. Ty samostný, jak říkáš, byly fajn, byly lepší než pak ty společný. Ale v Avengerech jedničkách zase asi bylo nejvíc vtípku. Tak co? Mám použít počítač, OK. Co ty lodě? Ještě jsou tady nějak vidět? Stíhačky prolítaly kolem. Nejenom žádný ty motorský, jo. Tady se mně líbí, že prostě je vybavená ta loď. Ten helikariér. Má kanony, má rotačáky, protiraketový systémy, raketový systémy. To v Avengerech ve filmech nemá pomalu nic. Nebo aspoň myslím, že jsem tam kanony snad ani na tom helikariéru neviděl. Jo no, je to takový. Náhodou jsem zvědav, jak budou fungovat ve Star City znutý materský lodě, který ponesou stíhačky. Jak ona se jmenuje, ta letecká loď? Dragon? Nějak tak? Tak takhle, když pak se podíváš z kabiny a uvidíš ty stíhačky na povrchu a lodě. Tak to bude docela zajímavý pohled. A budou to všechno živí hráči tam odlítávat, přistávat, doplňovat, opravovat. Ale na to si ještě počkáme. To je asi ještě dlouhá budoucnost. Třeba se to hodně pohne, až nahodí ty společné servery. Příliš nízká úroveň. Jako, kde další mise krucinál? Já chci misi. Tady v té mapě se prostě vyznat. A, že by? Že by to byla kampaň? Napíš se, OK, kapele, jen když mě neuvidíš, cinkám hrnkem a piju. Potřebuji šetřit oči, tentokrát. Proto nemůžu použít kameru. Stumbled on AIM's super secret tachyon research, and I took it away with something before they caught up to me. Project Omega. Retrieving this package sounds like our best course of action. Where is it now? That would be Brooklyn. Please don't tell me you left it in your apartment. I have someone watching it, okay? Well, he's watching the dog, technically, but. Let's go, Barton. You're gonna be embarrassed when you see how well I hit it. To tam ani nenajde, ne? Okej, okej, kamele. Mám to hlídaný. Hlídá tam pes. Ty jsi ho nechal v bytě. Tak šup na čti.
Jdeme do Brooklynu, jo? Tak tam by už nemusela být bitka, ne? Tam jsme to vyčistili. Jako ty cukence mě štval, no, ale bohužel bych musel se v tom hodně hrabat a na to nemám čas. Docela pěkný ten Quinjet, ale ty filmový se mně zdají hezčí. Tady to je taková směsice kariéru a nějaký 22. I was gonna say reluctant accomplice, but okay. I was helping Fury, or I don't know, trying to. The dream I had was real. So I failed at that too. Tady jsme přeci skákali v základním příběhu. Takhle nějak pode mě. To ještě AIM tady funguje, jo. Jsem myslel, že jsme ho tady odsud už vypudili. Tak původně jsem chtěl jít na Star Citizen, ale jsem línej hledat parťáky, tak jsem zkusil solo. Nebo ne. Ale jsem tam přeskočil. Jako vážně. Vážně? To jste vej tady? Watchdogs. Ames hired guns. Surrender quietly or die noisily. Ah, ciao, Azoniku. Jak se vede? Už ty hraješ s trasou ty? Ne, tady to mě tak vadí, že jim dám prostě jednu pěknou ránu a stejně prd. Mám rád hry, kde stačí jedna přesná rána. Než tisíc dalších. Utok. To jinak, Zoniku, jak si užíváš sobotu? Poslední byl to Battle Pass, teď nějaký ty crafty, ale teď aktuálně snad nic pořádného novýho. Jo. Pěkně. A jeden Battle Pass vlastně už vyprošel, takže můžeme očekávat třeba za měsíc nebo do měsíce, že zase udělají další. Jak to teď poslední dobu bývá. Jsem zvědav, případně co přinese. Vánoční eventy a všechno skončilo. To nejdůležitější, tak nějak nejlepší. Jako, tady ten ještě šel, to ten před minulej byl horší. Tady si měl myslím aspoň nějakou
Zlatou věc. Ale ten ještě před tím vánočním battle passem, jak byl, tak tam bylo fakt minimum dobrých věcí. Víceméně všechno do ty garáže. Pokud si teda dobře pamatuju, že to tak bylo. A Paříž je tak něco. Uf, a jinak, co pak tě je? Co pak mají za nemoc? Tu děsně populární? Nebo něco klasického, jako je chřipička? Ne, pravda, že už to ani nepoznáš, no. Jestli to je to, nebo tamto. Testy prej nemusí být 100%, že by ti jako řekli, máš to. Ale buďme rádi, že už to není tak silný. A dokonce jsem slyšel, nebo někde chat, že už chtějí rozvolňovat restaurace, že tam budou moci neočkovaných. Tak uvidíme, kam ještě to bude zpět, ale okolní státy už dostávají rozum, tak snad i ten náš dostane jednou rozum a nechá to volný. Ej, co jsou zase zač tady to? A nějak hodně jich tady je. Víte mě, já jsem lučišník. Víte mě. Padej. Tak. Já jdu deaktivovávat, jo, vy se s ním mažte. Šup. Jak vážně? Vyhodí celý barák jen kvůli tomu, že tady byli? Kdy teda tím nešetři. Co jinak je za Niku? Paříž někdy něco? Třeba i něco jiného? Backward Blood, Alien, například, na to bys mohl jít třeba s náma, kdyby zhrál. Na to pořád máme nějak málo parťáků. Horej zbylý nepřátelé, to se vám teda řekne. Když jsou třikrát silnější než já, pomůžu. Ale koukám. Kamarádi, stačí na to. Sakra. Aha, takhle. Aha, pěkně. A něco zajímavého vyrábíš? Vázy, sochy, nebo nějaký zajímavý umělecký díla. A vodko, tak to mě zrovna moc nebaví. Jako zkoušel jsem aspoň občasně tam jít, ale už jsem si řekl, zabírá to moc místa, tak místo toho si dám něco jiného. Jinak jsem koukal, že i ve virtuální realitě je něco jako modelařina. A vypadalo to docela zajímavě. Ale vůbec nevím, jak je to s ovladatelností. A mimochodem i své VR-ko, co jsem měl, nebo bych měl mít, což je Valve Index, tak jsem ho musel reklamovat. Začal nějak blbnout display. A objevala se mě tam bodka prostě tmavá. Takže ani Valve Index není dokonalý. A takhle. Tak to trošku vyleze do peněz, ale
Pokud se daří a jde to jak má, tak zase je to dobře prodejný. Lidi mají docela zájem o tady ty věci. Kam to odletělo? Tady ty štítový, tyjo. Ale knížit. Si vždycky vzpomenu, jak vidím takhle mlátit toho Hulka v Avengerech, jak chytil Lokiho a tu. Slabej bůh. Loki, já jsem tvůj bůh. Bac. Slabej bůh. Jinak nějaký reálný modely děláš, anebo z her, nebo nějakých projektů, vlastní projekty. Tak já potřebuji život, je tady někde život. Život. Jako hra by to nebyla docela špatná, jo, ale udělat trošku tohle ještě jde, ale některé ty úkoly by potřebovali udělat jinak. Protože když 100krát bojujete v ulicích, 100krát máte obsadit někde něco nebo dobít, tak to pak spíš otravuje než baví. Ale zajímavý by bylo, kdyby s tou udělali, nebo vznikl nějaký MMO na styl Marvelu, což je něco v plánu, ale je to dlouhodobý projekt. Nějaký MMOčko. A to by mohlo být hodně zajímavý. Bohužel větší podrobnosti o tom nějak moc nejsou. Ale už pár let ve vývoji to je. A ještě nějaký čas asi bude. Ale nemám nějak chuť dotovat tady ty projekty, protože tam není moc šance, že opravdu to dotáhnou. A pokud to dotáhnou, tak v jaký kvalitě ta hra bude. Protože ne každý Marvel hry byly dobrý. Ale třeba si pamatuju Marvel Omega. Nevím teda, jestli tam bylo Avenger a Omega, nebo jak to bylo, ale to bylo MMO. Něco jak Diablovka. Prostě pohled z vrchu, měli jste určitý postavy. A to nebylo špatný. Škoda, že to zaniklo. Ale jako zábavnost tam byla, těch různých postav. Mohli jste si vytunit tu jednu vlastní postavu. Nebo dokonce i víc, teď už nevím. A různě jste ji tunili. A hráli různý ty mise příběhový a tak. A nebo jen v oblasti expily. Vždycky zapomenu, že tady to je štít. Nebo ta léčebná aura. Nevím, co teda dělá ten číp tady ten nabitej, když to nějak střelí a pred mu to ubere. To víc mu beru dvoma výstřelama. Ne, nech mě. Dej mu. Určitě mají nějaký slabiny, kdy jim to bere víc, ale
Já jsem to nějak nezjistil, kam přesně střílet, jestli do kabiny nebo do zadní části. Pěkně. Aspoň ty boti jsou docela efektivní. Že porazí třeba půlku armády. Co to bylo? Ukradený nákladňák nebo co? Škoda, není to jak Fallout. Mě to bavilo. A když jste napálili prostě headku tomu dotyčnému, tak lehnu. Jinak z horizont přídavku toho DLC moc na netu nebo na YouTube jsem moc často neviděl, jenom ten závěr, který mě zajímal. Tak jsem to tam natočil, no, kdyby někoho zajímal závěr DLC horizontu. Jo, když to není příběhovka, tak můžeš. Ale když je to příběhovka, tak ti oni dají, co musíš. Takže teď vlastně mám příběh tady toho. OK. Nebo jak se vlastně správně vyslovuje. Prostě lučišníka. Takže za něj tak nějak musím nejčastěji hrát. Líčky, ale já je přestřelil kruci. Ale zdá se mně málo účinnej, nevím proč. Zkusím ho updateovat. Tak mu dáme zpátky tady ty, no tady je lepší meč. Tady asi dáme tohle. Tady je lepší luk, asi tady ten. Většinou, když mají značku, ty vybavení, tak je to lepší. Je třeba určitou specializaci a když máte celý vybavení od ty jedné společnosti, tak by to mělo být efektivnější, účinnější. Tak a šíp noční bouře, to by mohlo být dobrý. A nebo tohle, jo. Zkusíme tady trošku vylepšit tuhle tu schopnost a uvidíme. Jo, když jsou tady ty zaštítovaný. Nech mě. Au. Co ty tady? No, Ečko, dorazil. Jako nic víc? To je ten panter měl lepší. To měl aspoň takovej ten, co on to měl, oštěp, který propích víc nepřátel, který se zabodili do stěny a mohli jste je dodělat dřív, než se osvobodí. Což bylo fajn. Ale koukám, že tady jsou převážně vojáci aspoň. Ne ty otrovní roboti. I když pár robotů mezi nimi tady je. Zase auto aim. No tak. Aha, já jsem zamrz. Cipni robota. Většině připomíná z Avatara robota. Lepší design není?
Sakra, zase zamrznu. A pojď. No. To máš. Tak, dobrý. Takhle to je, když jdete proti cheaterům. Čím to zaostře samo. To nezná ještě aimbot. Tady nevím, proč mě to teda dělá. Nevím, že bych si to zapnul, ale... Řekl bych, že to je taková VIP schopnost tady ty postavy. Ale nedělá to pořád. Co to bylo? O, jsem vešel do nějaký zóny asi. A Buffyk, chudáček. Slyším ty některé veterináře, nebo? Veterináře, doktora. To měli i v seriálu. Takovýho psíka. Ale vypadá něco loupý, co? Sounds like you had a rough night. Involving civilians? This SIM card. What's on it? Not sure. Should read it. It's AIM data encryption. I could take a look. We are currently at substation zero. Huh. How cozy. All right, meet you at the substation. Že letíme zpátky na helikarrier. You're not doing so well, are you, Clint? I figure. You never ask for help from anyone, really. Fair enough. I analyzed the SIM card you recovered. It was a lot to take in. Good news? Please give me some good news, Doc. Does cosmic energy ring a bell at all? AIM's messing with cosmic energy. You don't even know what that is, do you? I mean, you know, it's energy that's cosmic. So, no, I don't. It has the power to change reality. While tachyon alters time, cosmic energy alters everything. Not surprising, one led to the other. Speaking of tachyon, we detected an active time bridge transmission originating somewhere in the distant future. Yeah, I saw that in that vision I told you about. If everything you saw is true, the end of the world is far closer than we'd like. Okay, we need a plan. We need fury. Can we use your time bridge to reach the future? Not safe. I'd rather not expose you to more attacking if I could help it. But I could modify the Quinjet to carry a team through. Počkej, Quinjet. Takže chcete říct, že vlastně toho, co tam pak vyletělo. Jak byl vlastně Quinjet s týmem? If it all works, everything's prepared. Check the war table when you're ready. A poletíme Quinjetem do budoucnosti. A Pim byl vlastně ten, ne? To je ten, co uměl se zmenšovat, jak on se jmenoval. Tak ještě si skočím na věcí. Než pustím si, hned jsem zpět. Mám asi nějaký problém s močákem.
aspoň napití. Jde obdat. Nalejeme si pepsinu, ale nesmím tu s ní přednat, jinak za chvilku bych nemluvil. No. Čekám, že stream bude maximálně asi do 8. Možná dřív to zapalím, ještě uvidíme. Třeba do té doby ještě udělám všechny tady ty úkoly. 63, ono to jde docela rychle. A najednou je tady značka. To nebylo snad. Nebo bylo to tenkrát? Jsem si nikdy nevšiml, že by tam byly značky misí. Už piju, kabele, díky moc. Sorry, že toho dneska nevidíte, no. Ale šetřete si bodíky, můžete získat i něco víc za ty bodíky. Třeba můžete aktivovat hru, kde můžeme hrát se všema ostatníma o kód do Steamu, anebo můžete za body získat dokonce hru v hodnotě 30 Eček dle vlastního výběru na Steamu. Do 30 eur. Opakuj. Tak, tady je priorita, tady ten. Takže, ale to musíme jenom takhle jít. Nějaký tým nám to vybere. Ale teď přemýšlím, jestli vyletěj tam, kde to vlastně otevřel v té budoucnosti. Tak bude v té realitě dvakrát. To jako nevadí? Ne to on. Yikes. It looks pretty grim out there. Yeah, it's definitely not one of those fun apocalypses. Není to jeden z těch zábavných. By mě zajímalo, která teda podle nich je ta zábavná apokalypsa. Jako boj s Thanosem třeba? Physically, but it feels like I know this place, and I gotta follow this road. After you, Dorothy. No, nevím, jestli děláte nějaký průzkum. Moc se mě nechce. Road leads to a bunch of rocks. Great. Ale jen tak se podívám. Tohle to nevypadá na bedinku. Jsou ještě nějaké blbosti. Tady je nějaká bedinka. Tady něco je? Ne, není. No, kdyby teda hru někdo měl, tak si můžem třeba zahrát nějaký mulťák, anebo
I když budete dělat singláč, tak třeba se můžeme domluvit a zahrát ho společně. V těch misích, kde to teda v týmu jde. Protože tam pozývat kolegy nebo kamarády ze Steamu lze. Ale zakládat jako přímo týmovou misi jsem teda neviděl, no. Nebo jako příběhovku. Misi jako jednu tu oblast nějakou v týmu. To ještě jde s randomákama, ale tady ty příběhovky bohužel ne. Nebo jsem aspoň nepřišel na to, jak. Tam to píše zamčeno, zakázáno. Že jen čistě na pozvání. Ale když si pořídíte tady tu hru kvůli ději, tak počítejte s repetitivností. Hodně úkolů se tak nějak opakuje. To nemám pro ty, co by to třeba případně teď zapli. A líbila se jim hra. Tak asi moc dobrý odpovědi nebudou, když je to postaposvět. Ale měli zajímavý plán, no. V jednom, jedné ty kategorii, kdy on čel vlastně sem. Ale je divný, že si zase to nepamatuje, že tady byl jako předtím, že pomáhal Aimu. Aspoň tak zněl ten příběh, než se zdrhnul zpátky. Měli pracovat na nějaký super zbraní. Ale pohled to je teda strašidelný. A přitom zajímavý. Kabelen. Myslíš, že bude taky nějaký třeba zničený svět ve Star Citizen? Že přiletíš a všude trosky a zničený silenice nebo civilizace. Takový svět bych docela fakt si prozkoumal. Třeba i z vejšky, ale bylo by to zajímavý. Vy můžete používat i schopnosti. A ti dám, adaptujte. Zadaptuj si tohleto. Chimeron s čočou. A od Fluffa. Vítej, vítej. Zase měl nějaký propojení tachyonový. Teď technicky za to je dvakrát v té samé realitě. Jak by to asi fungovalo, když by se potkal? Nebo viděl? Protože víme, že už vlastně tam byl předtím. Can anyone hear me? Aim's on my tail. Who's this?
Jo, bohužel tahle hra nemá zrovna nejlepší kontabilitu s OBSkem. A bych to opravdu zprovoznil plynule, tak by to bylo nadlouho a neodstreamoval bych vůbec nic. Což jsem nevěděl, že to bude až tak hrozný. Bych musel vyzkoušet druhý OBSko, jak to bude fungovat. Že lehký cuky tam jsou, ale pár lidí řekl, že aspoň se dá na to dívat. I když koukám, že v tomhletom sektoru je to snad ještě horší, než to bylo. Ale jenom OBSko to dělá, jinak hra běží jako plynule. Tak lidi si většinou mě pustí spíš do pozadí. Nebo jen kvůli pokecu. No až tak v hře. Co jinak u tebe, Chemaron? Jak se vede? Jak si užíváš sobotu? No ale to musíte aspoň ty dvě hoďky, možná tři, překousnout. A pak už asi dlouho zase to streamovat nebudu. Protože tady ten děj dohraju a nemám potřebu. No je to OBS Streamlabs. I když prej zakázali nějak říkat OBS, takže je to nějak Streamlabs. OK. Já jsem se ptal, myslíš Kabale, že bude i ve Star Citizenu nějaký postapo svět? To by bylo docela zajímavý. Přistát na planetu, která by vypadala nějak takhle. Teoreticky by mohly být nějaký civilizace v té galaxii nebo v těch slunečních soustavách. Docela bych si prošmínil takovou planetku. Co? Odvo? Nebo co? Že to tak pocuklo. Tak chvilku vám dám oddech. Podíváme se na ty trosky v pozadí. Tamhle to vlevo by měla být nějaká materská cizí loď. A tady to vpravo, to město by mělo být Boston. Myslím teda, že řekli. Jestli myslí, že udělají do Star Citizenu i nějaký postapokalyptický svět. Takhle, který by vypadal, že bys přiletěl a proskomával cizí rasu, která tam žila. Nebo co to bylo. Byl by to hodně zajímavý pohled. Takhle třeba nějaká vesmírná spadlá loď. No, tamhle mám být. To mě nikdo neřekl, že mám jít tamhle, k ty světlici. Like and shield. Chillu. Okay, maybe you can help us out. Your shield, right? We're looking for Commander Fury. You and everyone else around here. Okay, explain. Hold him off as long as you can. We got this. I don't know where he is. My team was looking for him too. We got separated. They're just past the arch to your right. Then we'll tell you everything we know. No, on by stačil nějak jako svět takovej. Jenom, že bys to viděl takhle zničený už. Nemuselo by to být ani tak čerstvý. Tak to by bylo hodně zajímavý. Zničený svět prozkoumávat. A nějaký úkol třeba by to mohl být, no nějaký ten event.
OK, OK, já vím, že ještě veře není, ale jako doufám, že něco takového bude. Ale by to zajímavý zpestření těch planet. Jasný, jo. Tak jako ukazovali tenkrát i ty duny a podobně. Planety podobné duně. Tak by to nebylo špatný, no, kdyby i ty tam časem přidali. Ale samou sebou ještě to tam není a dlouho si ještě nebude. Ale časem doufejme, že jo. Já bych zabavil agentku nějakou. A osek je úplně něco jiného než máš. Jo, vím, no. Ale tu by tam mohli teda časem taky doufám udělat. Nebo aspoň se o tom mluvilo, že by to tam mělo jednou být. Červíka bych rád tam viděl. Jak tohle je většinou tyhle hře. Prostě ve většině případech se jen mastíte, bojujete. Pak špetka příběhu a zase bitka. Co to je? Co to sakra bylo? I teď se mě to celý cukalo. Co to je? Jo. Jo. No, vyšli to úplně jinam, než jsem chtěl. OK. Jo. Co je chodila? Tomhle tvor lítá ve vzduchu. Už nevím, jak vám to líp upravit. Jedině zkusit vypnout celou obrazovku, jak to bude fungovat. Jestli třeba vám to půjde líp. Ale vypadá to, že stejně to moc nepomůže. Říkám, no, budu se v tom tak šťourat, že stejně nedejde ke zlepšení, akorát se zdržíme tím, že to celý nevod vysílám, ten příběh. Thank you.
Tak, aspoň že ty filmečky, doufám, se necukají. Jinak tady je asi nějaká bídnější optimalizace celkem v té hře. Protože i teď se mě to párkrát zaškubilo, dost nepříjemně. Takže aspoň ty příběhové filmečky byste měli mít snad v kuse. Bez cuku. Jenom tady ty bojové etapy jsou cukající. Juj, tam zmizel. Hej, vy se umíte teleportovat, to je nefér. Jako vážně? Co to je za šíp, sakra? No, a oni jsou tady dva, no bezva. Bezo. Ale mi sudy. Život. Nezdrhej. Au. Mám štít. Mám heal. Nevím tedy, jak by fungoval, ale mám štít s healem. Tak. Dobrý, nebo ti padli. Konečně. Luk porazil pušky. How can people live in a world like this? I know. Hard to call it living. More like... Přežívání. Yeah. Let's find that hideout. Make sure those people are safe. Doesn't it creep you out a little? They just happen to be looking for Fury too? When it comes to Fury, nothing surprises me, but... Yeah, it creeps me out a lot. OK. Cameron, díky teda za návštěvu a díky aspoň, že budeš dělat jako sledujícího. Tak se měj a užij si zbytek večera. Já teda taky nevím, jak dlouho budu vysílat, ale čekám tak do těch 20 hodin. Doufám, že aspoň dokončíme tenhle příběh do té doby. I když to cuká, no. Ale podle některých je to aspoň koukatelný. Není to příjemný, ale je to koukatelný. A budu se snažit aspoň občas zastavovat. A ty dál. Pěkný. Jo no, Fury. Klasika. Oh, they're the ones from the radio. Welcome. Hi. Some of your friends said you might be able to help. The boss is looking for him too. He said someone was coming to help.
guess that's you. You might want to check out the board over there. Thanks. Jsem myslel, že já aspoň někud znám, ale někomu mě ani nepřipomínají. Takže asi neznám. Šup. Vážně? Někde to má vkus a kouká na skříň. Tady tudy jsme přišli, že jo? Takže tady asi nic. Diogo. Vážně hra padá na 40 fps? Aha, malý moment. Jak jsem čekal, přišlo to trochu dřív. Jsem čekal spíš kolem 8, no. Tak, je sobota, že jo. Sobota, tak rodiče chtějí trošku společenský kruh. Společenskou noc. Tak jsem řekl, aspoň do půli. A, ah, tady ještě nikdy něco je. To je ten robot, co jsem nemluvil. Když jsem hrál za to alter ego. Co, ještě nikdy něco je? Není? Jo, co tady kdy mám ještě udělat? Hm, už snad nikde nic není. Aha, počítač. Stěna. Fury. Možná se cukají ukázky? Ne. Jo, ne, jo. Washed up shield agent in the future too. Nice to know some things never change. Thanks, master. Ani nevím, kdo to byl přesně. Těch vysloužilých agentů bylo, co se postavili proti agentů. Teda, proti Sheldu. Jako děláte si srandu? Že se otočí, mám za mnou takovýhle robot? Ten se jako tady vzal kde. A ještě mám plamenomety. Jo. Jau.
Jak fajn. Aha, tak není to fajn. Nějaký upí, kolik jich sakra tady zase přijde. Vážně? On to je post a posvět a i tak jako budem tady bojovat mezi sebou, jo? Mezi Aimem a Avengery. A kdo vlastně napad tu zem? Ty lodě. A to všechno. Bezva. Tak to bylo rychlý. Braň ukryt. To je jako celý, jo. Braň ukryt. Ne. Jako vážně. Jsem ani nestih nikam odskočit nic. Tak, mám i akci na suby, kdo dá 4 až 5 subů aspoň. Tak, vám dám za to Steam kód v různých hodnotách. Když budete mít štěstí, můžete mít i kód v hodnotě 60 ječek. Takže obdarovávám i sponzory. Ty, co mě tady pomůžou trošku. Pár jedinců, co mě takhle sponzorovalo už, to je dostalo, takže to by vám mohli potvrdit, že vlastně dostali víc, než rozdali. Dávám to úplně každému, kdo dá trošku víc a bohu. Bylo by dobrý aspoň těch 5, no. Protože když bych to dával jen na jednom, tak jich za chvilku neměl žádný kody. Au. Jinak sorry za dnešní cukající stream. A jak jsem říkal, bych nic neodehrál, kdybych to měl celou dobu jen se snažit nějakým způsobem vyvážit, aby to necukalo a víc bych asi projel času vyvažováním než samotnou hrou. A bylo mi sděleno, že aspoň tak nějak se dá na to koukat. Hurá, roboti sejmutý. To mě tak irituje, že oni do nich střelej jeden a končí. Didn't
old, and tak můžou se dotýkat sami sebe? Jsem myslel, že nějak se nesměli potkávat, nebo něco si říkat. You're alive. Am I? Yeah. We couldn't stop the invasion. You. Everyone's just been dead for decades. Cool. I guess the dystopian future wasn't depressing enough already. Yeah, well, we're here to stop it. So, where do we start? Let's get back to the hideout. This SIM card is a godsend. We know Fury got involved in Project Omega right before the war. How long have you been looking for him? Since it all went to hell. I'd retired just like we planned. Then Fury came looking for me. Wanted me to help him fight the coming war. Wait, retired? When? After we resolve all this business with Project Omega, I was gonna tell you, alright? If it helps, didn't go well when I told her either. I cannot believe you're leaving us? You left or whatever. I mean, but you came back, right? To help us fight the Kree? I didn't. Told Fury that I was washed up. That you didn't need me. Of course we need you! Look, I won't try to justify it now. It's one of a long line of mistakes. Since the war, I've been searching for Fury. To see if I can make it up to him. So, what's our plan here? We've pinned a location from the data you brought us. Substation 99. Possibly Fury's last known location. There's only one way to be sure. Fine, let's get moving. Kate. We'll talk about it when this is over. Tak. If we figure out where Fury was right before the invasion, you think we can find him? That's the general idea. And what if he's... No. I can feel it in my gut. Fury is out there. Seems like following our gut hasn't paid off too much so far. Může by tady šlo najednou pokračovat, jednou misi po druhým? Where are we headed, old timer? An abandoned shield bunker. We sent a drone to scout ahead, but we lost the signal. Abandoned? So no one trying to kill us. Tak vidím tu, že už tohle bude tak poslední mise. Co tu dneska dám? No, že závěr asi neuvidíte už. Well, if there's any clue to Nick Fury's location, this shield bunker is where it'll be. The Supreme Leader owns this area. So, heads up for mercenaries. We can handle some mercenaries. I didn't say some. The Supreme Leader has an army. Thanks for the vote of confidence. Just find that shield bunker, kid. Hey, old Clint. The Supreme Leader is the one who hired Taskmaster, right? The Supreme Leader rules through strength and fear. I don't think Taskmaster had much of a choice. My heart bleeds for him. No sign of mercenaries yet? Let's keep it that way. Napiju se na tebe, kabele, díky. Let's check it out. Díky. Ale nějaký dron. No. Ale pořád víme o tyhle budoucnosti dost málo. Třeba, co to je za lodě? Proč zaútočili?
Kde jsi střelil? Čím jsi střelil? Proč jsou tady ty roboti velký? Co jsme viděli? Čísel? Jak vznikly? Moc otázek, málo v odpovědích v téhle hře zatím teda. A pochybuji, že to vysvětlili. Cuk, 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 cuk. Už, jo. Ta hra fakt cukal. Takže to nemáte čistě jen na streamu. Aspoň v některých momentech to cukává. Padá je FPS v některých místech, nevím proč. No takhle by to ještě bylo dobrý, kdyby prostě hetka byla hetka. Tak, strof se. A tak. Spadni, spadni. Dobrý. Ale ty teleportace, to je tak otravný. Takovou technologii jsme tady nemůžu mít už. Co to je? Ten číp nějaký chytrý po něm jde teda. Jo. Tak, vyhýlujte se a útočte. Trebni, ach, padnej. Co to jsi? Jo, ten kom fakt snad něco dělá v pozadí, to není možný. Přitom nikdy nic jsem neviděl instalovat, jo, takže o to horší pak můžou být ty cuky, no, který nevím, co způsobujou. Au! Střílej trošku rychleji, ne? Iron Mané. Teď máš mini raketky, máš všechno možný. A tady se s nima prdíš. Já nechci na něj, já chci tamhle na toho. Jou. Zemní, zemní. Dobrý. A co dál? Takže jdeme dál, jo? Co už říct. A co to je za tu fialovou záři, sakra? Tak, a pojdeme. Pojdeme malicko. Tak aspoň vidíte, jak ty dyny mám přes zimu nabitý. Sice nemám až tak práci, ale zase rodina, věci kolem rodiny. Je většinou tak vytížej, že nemám ani čas na ty streamy, jak jsem chtěl. Jak jsem si plánoval. Poslední dobu ani ten zdravotní stav není ideální. Ten můj.
co se týče nějak zažívání, mě nějak zlobí a... Nevím, jestli bych neměl jít na kontroly, no nějaký. To je taková trhlina tady. Au, zase ležím na zemi. Kudy, to máte. Tak jdem dál. Tady ne teda. Tak na opačnou. Vážně, musím k těm robotům zase tamhle. No, už je tak potrebný pořád válčit a bojovat. Kdyby aspoň byli teda na tom bojišti jenom jo, ty nepřátelci, že prostě sejmete a končí to. Jenže ono ve většině případech se ještě tam nateleportujou někat další nepřátelé. A to je právě to nejvíc otravný na to, že nevíte proti jakýmu počtu tady stojíte. A tu si ještě jenom mene. Já, to mě umlátí, dobrý. No tak jo. Jo. A ten jako mě přejel, nebo co to sakra bylo? Takhle, kdyby to aspoň fungovalo, že dáte headku a nepřítel končí. A ne, že dáte headku a nepřítel, ještě jich vydrží dalších 1000. A Hero, vítej zpět. A za chvilku budu muset končit. Rodiče už tlačejí na rodinný večer, že chtějí už v opule. Zhruba, no. Takže. A pak někam asi rejdnu. Nevím ještě kam. Čau, čau, čau. Neumírej. Co všichni padli, jo? A ukouzí byl na podcastu, že ses nepochlubil. Jedeš na podcast. A docela krátký bych řekl. Nebo si jen koukal na nějaký podcast. Tak hodina a půl je normální. Solarin, to mě něco říká, tam už jsem snad někdy taky byl. Solarin. Zajímavý, mě nikdy nezve. Já jsem ještě méně zábavný a zajímavý. Takže z toho si nic nedělej.
Ani dokonce Flav si mě nikdy ani neoslovil, co se týče podcastu. Snad jen na jediným podcastu za tu celou dobu jsem byl. A to bylo ten SMS. Tak to bych se měl podívat, co se tam pak bavili. Ústup do Quinjetu. A to jako nemohl přelítnout blíž ten Quinjet. Takže teď jsme vlastně šli udělat co? Já mám tam něco aktivovat a zase změnem, jo? Víte co, já uteču, nazdar. Nemám v povinnostech s váma bojovat, ještě se to podzukává i samotná hra. Nebezpečná zóna. Jako vážně? Takových nepřátel najednou? No tak. No tak. Dobrý. Ani skákat mě nějak nešlo. To bych normálně uťukal klávesnici, abych vůbec skočil. Skákej! A bez vás skáčeš nejvíc, když už skákat nemusíš. Cipni ty robote, nusnej. Cipni. Trošku pospíchám, tak už chcipni. Jo, valej se na zemi. Jo, pěkně ona. Doslova zašlápala, jak brouka. Jo, jako by to nestačilo, že jo? Ještě repete. To právě je tak iritující na tyhle ty hře. Vidíte posledního robota? Myšlenka, jo. Už vás mám. Bude klid. Zničíte robota. Tak není klid. Ještě jednou takovej počet. Co? Kdo tě odhodil? Tady ty? Přeci nám potřebuji život. Mle. Si bojujte zatím sami, jo? Díky. Jo. Jo. Umři, robote. Už se konečně rozpadni po těch střelách.
Dobrý. Tak doufám, že už bude konečně konec. Ne, nebude. Ještě tady ten čmejt lítající. A ještě delší robot. To je jako už fakt přáněj. Zase samomíření. Ale já chci tady toho hlavně sundat, jo? Tak jako už by mohl být poslední, ne? Kde je vůbec je? Tady. Kate, nezdálej se, bojuj. Tak. Oh yeah, everything's peachy. Quinjet's ready and waiting for you. Jako nemohl si nám pomoct nějakou municí nebo zbraně má to? Jako najednou Quinjet nemá zbraně. Nemám rád tady to bitkování jako. Dobře, pokud je tomu určitý počet, budíš, ale že třeba 10krát se to obnoví, to už bych neřekl, že je zrovna záživný. Tak nějak zkusíme načíst a pak to asi ukončíme. Nějak se podíváme, co tam bude. Problem is, the cache is in the middle of Supreme Leader territory, and they really don't seem to like the idea of us finding Fury. Why do you think they're trying to stop us? Beats me. All I know is they're gonna fail. Miserably. Wow, well said, me. Dobře, jo. Storm's preventing us from getting closer, so this'll have to do. Substation 99, here we come. You seem to be enjoying yourself. You trying to make me change my mind about retiring? Oh, I'm in complete denial about that. Tak, bohužel to musím ukončit. Nevím teda, jestli ještě příště to zapnu, ten streamec, nebo ne. No, podle času a chutě, no. Tak, všechno se uvidí. Tak jo lidi, díky, že jste tady byli, že jsme aspoň pokyceli. Na hře se teda někdy podívám, až budu moc. A kam vás hodíme teda? Kambalo si dneska nestreamuje, tak Jiro, nevím, jestli streamuje. Jestli místo poslouchání mě to zapnu. Tak, je tady aspoň někdo, kdyby hrál Star Citizen třeba. No
nebo jsem slepý, nebo někdo, ke komu bych vás hodil a nenudili byste se tak. Tak Petrovi je bych vás hodil. Tak. Eliminátor vy asi ne. To byste se unudili jenom posloucháním těmi řečmi. Takže vás dám aspoň na RPčko. A tady ten člověk je zrovna to RP v takovém stylu, že se u toho pobavíte, že to je taková víceméně komedie. Tak jo, mějte se, díky, že jste tu byli a dobrou noc, užijte si víkend. Nevím, jestli zítra bude stream nebo ne, dle možností, no, uvidíme. Tak čus.